Dnes si dáme 5 challenge a budu proti Mirovi. Dobrý. Kopu penalty FC. Před každou challenge si zatočíme tímhle kolem štěstí. A to, co nám padne, musíme splnit. Jdeme na to. Čau! Jako první kolo tady máme penalty. No a já si jdu roztočit kolo pro sebe. No a schválně, co nám padne. No a padne nám kopnout pozadu, kámo. To ty neumíš. Ty vole, no tak Koukejte lidi, jak se kope pozadu. Davide, dej na kameru. Ne. Přesně takhle. OK, dáme pánové, takže jdeme na to. Takže dámy a pánové, mám kopat pozadu. Kope pozadu. A nevím, jak to dám, ale nějak to dám. Já jdu levačkou, jo, já jdu levačkou. Ty trajš pozadu, kopeš. Máš děťo? Co to budu tvářit? To špatně vypočítal. Hezký gól má! No, jde na řadu Míša. Takže dám pánové, jako po druhý si zatočí tady Miro kolem a můžeš začít. Samozřejmě to bude mnohem lepší, protože tady Sigma vůbec neumí točit. No, on točí kámo na gambě. A padne mu jednou nohou, kámo. No, tak já se asi vybírám tam. No, tak lidi, asi jsme cool. Takže lidi, já přemýšlím, jak to udělat, asi normálně tam doskáču. Ty vole! Kámo, tam měla grády. Kámo, jako gól mám docela solidní zákrok. No a teď tady jak roztočit po druhý. Takže jako další budu ti platit. Budou přímáky, no a to bude docela taky dobrý. Takže já si jdu roztočit kolem, no a padne mi... co to bude? Oslepu. Yes. Děkujeme. Hoši, on vždycky podvádí. Ale já nepodvádím, ale já bych si to dal... Kde je ten míč? Jo, tady. Tady? Ty vole, to je hrozně divný. Kam to bylo? Jo, gól! Ne, dělám si prdel. Dáme pánové, teď si jde takhle Míša Miro roztočil. Už jsme to roztočil, tak tam sorry. určitě bude něco hroznýho. A kamo, bude tam... Můžeš oslabit soupeře. A co to znamená? Oslabit brankáře. Takže, Maty, padla mi podmínka, že můžu oslabit soupeře, což seš ty, jako brankář, jenom na tenhle kop. A to znamená, že já ti poprosím, prosím tě, aby si mohl chytat jenom jednou rukou. Můžeš si vybrat jakou. OK, ale to už musíš splnit a já můžu... do kapsy. Ale vlastně já můžu kopnout jakkoliv, ne? Když mi to tak napadlo. Přímák. Přímák, no. To jo. Proč tady Matyáš může chytat jenom pravou rukou, takže mu dám na druhou stranu, protože to bude mít samozřejmě těžší. A já si myslím, že není co zryvat a můžeme jít na to. Takže dáme Miro už kope, no a doufám, že to netrefí. A ty si dej jenom to jednou rukou. Tak jo, jdu na to. Už tohle bude podle mě jasný gol a jdeme na to. Ty vole, kámo, let's go. Oši kámo, jako dneska tady kopeme totální bangry, co? On kope bangry, vole, protože mě padají samý pozor. Když dám pár jako třetí kolo si kopneme z voleje. No a já si jdu se roztočit kolem, takže tam mi padne něco topovka dobrýho. Hezky. To je jiný, vole. No a padne mi... Automaticky si dal? No way! Takže dobrý lidi a můžeme pokračovat na Mira. Takže dámy a pánové, teď si jdeme roztočit Mira. Takže vlastně je to 1-1, že jo? Prakticky jo. Tak jdeme na to. No a co padne Mirovi, doufám, že kámo automaticky si nedal, prosím. Automaticky? Bez rozběhu. Jo! No, stejně já neumím běhat. Miro musí stát na místě a já mu hodím tento míč a on musí dát góla, což nedá, protože je totálně špatný. Jo, ty jsi nedal zatím ani žádný gól. Takže... Kámo, já jsem dal, kámo. A jedno, že mi to vytočilo. Dobře, no tak už pojď, prosím tě. Dobrý. Tak ten byl fakt dobrý, lidi. On to hodil úplně debilně. Já si myslím, že by to si zasloužilo druhý pokus. Jo, za mě tak. Druhý pokus, tak jo. Okay, jako za mě to hodil úplně dementně, že jo. Dáme pánové, dáme mu poslední pokus, protože on je fakt tragický a pak už ne, protože tak jak se říká, do třetice všeho dobrého. No, v případě Woodyho úplně špatnýho. Tak jdem na to, Davide, pojď! Kámo, jak on neumí vůbec házet, no tak dobře, no tak. Takže dáme pánové, jdeme na čtvrtý kolo a to bude útač, což nevíte co je, to je prostě, že si dáte jeden dotek a vystřelíte. Jdeme si roztočit úkol pro mě. Takže dáme pánové, se nám to točí, no a je to... Ne.
Kamo ne, můžeš kopat s jednou nohou. GG. A já si vybírám pravačku, tím pádem se ale můžu zpracovat obouma, což dobrý. Co mám dělat, vole? Kamo, dostala to je 1-1 a to jsem nedal žádný gol, protože Jsi potahaný. jsem potahaný kolem štěstí. No. No a teďka jdu já na moji čtvrtou podmínku. Takže dáme pánové, teď se tady roztočí tady Miro, no a padne mu kamo. Zase s Kamo, jednou já nohou. s jednou nohou taky. Takže máme úplně to stejný a nedá to jako já. Takže jdu na dámy a to. pánové, já mu to přihraju. Kamo, on má dobrý rozeběh. No nic, jdeme na poslední pátou challenge a dámy a pánové, pokud to skončí remízou, si dáme další dva. Takže dámy a pánové, máme tady poslední challenge, no a to je half volley. No a jako první je zase pro mě, takže Každopádně nemusí být poslední, protože pokud to skončí remízou, tak jdeme do pokračování, budou potom tam další 4 podmínky dohromady s tímhle dementem, takže každopádně můžeš jít na to, než mu do té kamery si stejně. A mě padlo automaticky signál! Kamo, já se ani nekopnu. No to zase dej, no. Jsem fakt dobrý, že jo? Takže dámy a pánové, jemu padne udělat 10 koleček kolem míče. Takže vlastně to nebude teďka half volley, jenom se otočím 10krát kolem míče, ne? Chápu to dobře. Jo. Raz. Kopej, kopej, kopej! Tam je míč! Kopej! Ty vole! Jdeme pokračovat! Takže dámy a pánové, pokračujeme a teď budou jenom penalty. Jdeme na to. Každopádně lidi, pokud chcete víc takovýchhle videí, určitě napište do komentářů a dávejte like odběry! Takže dámy a pánové, jdeme si roztočit 6. podmínku, no a schválně co to bude, no doufám, že už si budu moc kopnout a že kámo, bude to dobrý a je to nájezd, dámy a pánové, takže to je dobrý. Takže dámy a pánové, teď bych to už mohl trefit, protože jsem nedal zatím žádný gol, kromě těch 2 automatických, takže snad dodám. Takže dámy a pánové, tady poběžím, pojďme! Jo! Takže to může rozhodnout o tom, že vyhraju tuhle challenge. Miro si jde to roztočit, no a Svému padne to totálně špatně a nedá ten gol. Takže dámy a pánové, točí a bude to... Jo! Ne! Automaticky si dal! Vole, teďka se mi celou dobu vysmívá, vole, dal si jenom 3 gol, no 1 gol vlastně. A já ho teďka konečně automaticky, guys, no, To je jedno. takže pokračujeme, takže můžeš si to rovnou zase roztočit. Takže dámy a pánové, já si to jdu teda rovnou roztočit. Doufám, že vypadne taky, automaticky si dal. Takže dámy a pánové, je to bez rozběhu. To je v prdeli. Je to bez rozběhu, takže je to docela těžký, ale snad to dám. Takže musím jenom takhle. Kam to chceš? Tam? Máš to tam! Dámy a pánové, je to 4-3, no a Teďka jdu já. No Prosím, a něco schválně, co dobrýho, mu padne. potřebuju to dát. doufám, že mu padne něco tak tragického a je to poslepu. Je to fakt výborný a doufám, že už to netrefí a já konečně vyhraju, dámy a pánové. Takže já si zavírám oči, tady je ten míč, OK, tak jdu na to. Takže dámy a pánové, pokud chcete takový videí víc, určitě tady zamějte like, odběr zvoneček, no a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím čau!